A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vandou. Jus. Teďka na začátek jsem se opět zasekl takový to, měla bych říct něco jiného, ale nic mě nenapadá, takže zůstanu u klasické věty. Dneska tady budeme utíkat z... Mělo by to být zábavný park, jo, ale je to trošku hororový, očividně, když tam to koukám ohledně toho pavouka. Než je ne, ten pavouk vypadá fakt mega hustě, jako mega hustě. Cool. Dokonce to k nám bude i promlouvat, jak tak koukám a zároveň mám nějakýho... Jaký posilovače? Posilovače, jo, cool. My rovnou se na to vrhneme. Oh, tak hezký, no. Kostýmy? Zub... On to po mně kouká! Hej, to je hustý. Ten duch ne, ale ten zubník, jo, no. Cool. Hustý. Cool, jo, tady ještě taky. Ticket office. Můžu rovnou na to šlápnout? Jo, jo, vypadá to, že asi jo. Očividně, jo. To je hustý. Hustý, tady jdeme po jak rozlitým oleji, nebo jak nějakým, ne, jak tým hořčici, kdyby byla rozlitá hořčice, nebo něco takového, když tam byl nějaký kostevci. Nejsem si jistý, abych řekl, že to bude olej spíš, a jako rozdělaný části jako toho burgeru, že jo? No určitě, ale to vevnitř, teda to, co je rozlitý. No jasně, to bych řekl právě, že by mohl být spíš olej, ale já nevím, to je jedno. No, nic jsem řekla. Hele, my můžeme mít na ruský kolo? Ne, nemůžeš, určitě ne. No, ne. Tak možná jo. Jo? Nechceš? Ne, nechci víc ruský kolo, dobře. Co? Jenom si tam dopnete, čekáte, než vás to vyvezou zase nahoru a zase dolů a to je všechno. Dobře, dobře, dobře. Tak teďko si musíš vyhybat malým balónku. Balónku? Dlouho jsem neměla nějaký balónek. Chtěla bys balónek? S heliem. Ne, klasicky, jako že si můžete nafouknout. Co je? Žež to je fakt divný, čiž i ten, tam je z toho, ten film, ten clown, on čumí až sem na mě. Je, koukám na to. Je fakt klasický divný, no. Balónek na Folklipu jsou, tak vlastně vím, kde jsme měli naposledy balónky. Kde? Na naší svatbě. To je pravda. Tam jsme dostali dva balónky s ženichem a nevěstou a druhý den samozřejmě už nebyli, ale jo. Tak to. Jo, no. Cool. Oh. Oh, tady máme zombíky. Ježišmarja, oni se propadají do země. Jo, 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 ale to je fakt super, jakože mít takovýhle hororový zábavní park, já bych do něj asi nešel, protože bych se podělal. Co? A jo, duch. Cool. Jo, a víš o tom, že možná tady budeme moci jít i na horskou dráhu, protože jsem koukal, že tam vzadu pozadí nějaká byla. Oh. Je, pojď se otevřu dveře. Máme jít sem nebo tam jinam? Asi sem, co? Si máš vyhnout, prosím tě, čemu? Já teď nevím. Čemu? Ne, zkusíme jít, já vůbec nevím, jestli se můžeme chodit, ale jdem sem, možná jo. Jo, jo, ten týpek tady je. Barry was here. Kde je Barry? Kde je Barry? Flash? Nevím, asi? Jo, protože mi to teďko říkal, že nikdo tam napsal, že Barry tady... Ne, Maki, ne! Ono ti to rozplulo, mě taky. Ježíš, ano, to je nějaký rychlý. No. Au! Jako? To zvládnem, ale bylo to rychlý. Zatím mně přijde, že to... Zase na poslední chvíli, dobrý. Jak si se mě... Jen tak, tak. Můžem tady do dveří, sakra, nemůžem. Oh, ale tam jsou ty takový zajímavý znaky. Maki, tohoto bude nadlouho. To já nevadím. Jako vždycky, když to vytáhnou nahoru, tu kudlu, tak já prostě nevím, jestli... Ještě pojď. Dobrý. Když to vždycky vytáhnout nahoru, víš to, že to zní fakt divně. Jo, zní to divně. Ježíš, tady nějaký malý pandulíček. Je. Yeah. To je rostomilý. Strašně, mají tady strašně divný obrazy. Jo, no. Jinak ten pandulíček, jak říkáš, to bude určitě nějaká posedlá panenka. To je hezký. Tohle si pamatuju, to jsme viděli tehdy v Disneylandu, ne? Tam byl taky takový ten hororovej dům. A tam vlastně byl taky nějaký takovýhle ten bál těch duchů. Jo, možný to je, už nevím. Nevím, ale celkem bych to viděla znovu. Jsem tu. Takže by se tady ráda i... zajela? No, celkem jo. Nevím, my poslední dobou strašně jsme jdou, jako mluvíme o tom, že se mohli ještě tenhle rok si někam zajet do nějakého zábavního parku, někam jako do ciziny, protože tady v Česku až tak moc nejsou, že jo? A zatím jsme nic nevymysleli. Ale strašně bych ráda někam jela, ale takový to co s holkama, že jo? Jdem dobře. Tady do dveří. Jdeme. Jdem tady do dveří. Se na to vykašlem a pojedeme na dva dny do Paříže, poletíme tam a nazdar, pak pojedeme domů. Je. Aha, takže krev je toxická, dobře. Krev je toxická, a ty se divíš? Ne, nedivím. Ty zombíci jsou obecně toxický. O, tady netopírek. Ten zombil.
Aha, takže i netopíři jsou toxický. Ano, i netopíři jsou toxický, jinak moc hezký netopíři, moc hezký netopíři. Kam až letíš? Dobrý. Já taky nevím, dobrý. Kolečko obkroužil. My jsme nahoře. Nějakýho panovníka. Zkuste dokumentářů si tipnout, kdo to je. Víš, na co já jsem si maky já spíš teďko vzpomněl, jak jsme tady teďko v té hale. No. Já jsem si vzpomněl na takový ten hotel taky v Disneylandu, ten teror, jak jsme tam jezdili nahoru a dolů, jak jsme tam byli několikrát. Jo, to je takový ten výtah, že jo? Jo. Oh, horská dráha? Jo, a ty jsi seděl fakt divně. Je, ty taky teďko, já tě taky viděl úplně, že tam sedíš, úplně jsem si říkal, vtf. Oh, pavouci, pavouci, miluji pavouky, já jsou hnusný. Já je nesnáším. Ale jsou cool, já taky ne. Oh, ale jsou skvělí, ale nesnáším, chápeme se. Já vypadá to dobře tohle, to teda se přiznám. Jo, jako jo, v strašidelným, v tomhletom jako takovýmhle, na takovýhle horský dráze, budem tomu tak říkat, jo, tak v cizině ty jsou skvělý. Tady v Česku, jako na Matějský pouti nebo na Klasický pouti, tak tam jsou nic moc. Byla jsem na ní jenom jednou, ale ne na tomhletom jezdícím, ale jednou jsme, vlastně asi před 2 lety jsme se rozhodli, že tam půjdeme s mamkou a ségrou, že jsme si řekli, jo, tak se kousem a půjdem tam jednou za život. Myslela jsem si, že máma půjde statečně jako první a my se ségrou jako posraný. Za nima. Ne, musela jsem mít první já. Poprvý jsem viděla, že moje máma se něčeho bojí. Bylo to top. Ale zařvali jsme tam párkrát, co si tak vzpomínám, ale pak nás tam nechávali teda, jo. Že se nám tam nechodili. Já teda jediný, čo já vždycky si říkám, že co se vám tam může stát tady v tom hororovém domě, tak takový to, že tam někdo najednou vyskočí a flákne tě mokrým hadrem. Pustíte mě, pane? Ne, tady zase nemůžeme jít. Kdy máme jít? Nevím, mi napadlo jako jít. My jsme fakt dementi. Okay. Tohle je fakt jako na hlavu, no. No. Třeba to tam předtím nebylo. Já si myslím, že asi jo. Třeba ne, člověk nikdy neví. Ta hudba. Oh. Je tady něco dole? Není, škoda. Si říkám, že asi do těch... Ne, tak musíme jít nahoru, musíme sebrat asi nejspíš nějaký klíč, takže vylezeme tady tudy. A jo, my se dostaneme tady skrze tohleto sem. A tady jim ukradneme klíč, nebo jo, my pohneme kormidlem? To teď. Ne. Ne, abych skočila. Jo, ne, tak možná fakt musíme úplně až nahoru. Já jsem fakt dement, já jsem myslel, že fakt máme jenom takhle přejít, ale když někdo na to koukám, tak tady to dál nejde. Já asi vím už kudy. My jsme šli správně, neměli jsme skočit dolů, ale musíme jít tady doleva. Jo, tady po tom laně, jo, jo, jo. Přesně po tom laně, takže tudy. Dole je fakt obří žralok. Chceš, aby tě zkousnul? Ne, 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 ne. Radši ne. Jasně. Kam? Jo, teďko zase na druhou stranu. A teď tudy. Nebude stačit, když vezmeš ten klíč jenom ty? No já mám takovej blbej dojem, že budeš ho muset mít i ty, víš. Je taková já ta klasika, no. Já mám taky takovej ten blbej pocit. Teďko jsem, já už jsem snad nahoře úplně. Jo, tam je ten klíč. Je tam, je to dobrý. Ale teda řeknu ti, že jako zábavní park to vypadá opravdu luxusně. Vypadá to mega cool. Tak, a už mám otevřeno. Schválně, otevřeli se ti nějaký dveře nebo ne? Nevím, nejsem dole. Já tam spadla. Tak, už tady mám klíč. Jo, mám ho, jdem skákat dolů. Teďka bych se asi rozsekala, ale okej. Okay. Dobrý. Jsme tady u Peráta. Dostaneme černou perlu? Asi ne. To asi tak, nehrozí. Tam teďka. A, tady si můžeš vzít nějaký... penízky? Nevím. Spíš tak, když jsme se portli tam, ale... Okay. No, on nás zavřel, takže půjdeme tudy, ano. Jasný, protože jsme ho chtěli okrást, tak přesně nás zavřel. Tak. Chytrý to chlapec. My se ale dostaneme samozřejmě pryč. Je tady hrozně vody, divím se, že se ještě nepotápí víc, a nebo že se to ještě nezavodňuje mnohem víc. Máme pravda. Tady... Barely. Au! Tak u mě rozbáčknul baril. Oni jsou celkem rychlí, no. Jo. Ale, ježišmar, jich se mě ani nedotk. Mám to. tady teďka máme... asi nic, dobrý, tak tudy asi projdeme. Urňa, jak ses přes ně dostala? Nejdřív jdeš do prostředka, pak doprava a pak zase do prostředka a pak rovně. Dobře, mám to. Máš to?
Já jsem teda venku, jo, a tady jsme teda u těch žraloků, který tady přeskakujou, molo, určitě by to teda v životě takhle nepřeskakovali. Jinak napište mi do komentářů, který žralok to je, protože to byste měli všichni vědět. Je bílej, ne? Já nevím. Bych řekl tebe asi, jsem ne? Se ptala? Dobře, no, ale já vím typu, ale já, nebo asi ne. Já fakt nevím. Já se ve žralokách nevyznám, to je spíš expertka Maki. A uvidíme, zda to budete mít dobře. Teďka se dostáváme opět. Takováhle horská dráha, nebo horská, trošku mi připomíná v Disney, ne v Disneylandu, v Legolandu. Ježišmarja. Tak tam je něco podobného. A my jít sem? Asi ne, bych řekla. Já už jedu. Aha. Nejedeš? Jo, já už jsem odjel. Tak sedni si do toho ty. Aha, tak musíš do té první. No. Ty hustí, jak jedeš pomalu. Taky něco ode mě krát, je tam velký člun s více lidma. Je tam voda a je to krásný, protože tam ohazujete pak ostatní lidi. Ano. Teďka jsme teda vevnitř v nějaký jeskyni. Nebo to je, jo, to bude jeskyně určitě. A kam se dostaneme teďka, Vendo? Pověz nám to. Já taky projíždím nějakou jeskyni ještě. Stále, jo? Ježišma, co tam? Co to je? Nějaký chapadla to má? Chapadla? Jo, olihení. Tady se dostaneme do vodopádu, nebo trošku nás prší voda, tyjo, byli bychom pěkně zmáčený, ne, že ne? A, já už jsem u východu. Jo, teď já jsem u té chobotnice tvý, u té tvýho olihně. No jasně. A vypadá to, že už se dostávám teda zve. Jsem tu. A se krásové jdeme ven do krásné fialové plameny tady máme. A opět musíme jít sem doleva na opět nějakou lanovku. My vlastně toto obíčko je jakože jedna velká atrakce. Možná. Já mi musím jít do té druhé asi. Aha, je škoda, že nemůžeš to mít jako v multiáku, že by tam bylo víc lidí, že bychom tam byli spolu. Jo, to by bylo cool. Teda jsme na nějaký lanovce, kterou vlastně my neuvidíme, ale už se objevíme podle mě nahoře. Asi jo, a tam odtamtud asi sjedeme dolů nějak, nebo jenom si přeskákat, pozor. Jaha, dobře, tak hlavně nespadnout. Taky fialový kameny. To vypadá dobře. Tady jsme někoho doběhli. Jsi byl pomalej. Asi byl pomalej. Ty jsi spadla? Jo. Ty jsi se rozpadla. Já jsem se rozpadla, takže musím znova... Bohužel, nevadí, teďka se pokusím to zvládnout na podruhý a nespadnout. mám to. Skok, jeden těžký, druhý těžký. Tady to jen tak, ty vogo, už jsem viděla, jak se mi kloužou špičky. A opět kloužou se dostáváme do... Jak se tam mám dostat? Přes ty lanovky. Jo, já myslím, že musím jít do té lanovky. Ne. Dobrý. Tak jdu po žebříku už. A ještě někam. Ještě tady je druhý žebřík. Jo, tak vlezla jsem zrovna na blbou stranu. A jsem nahoře. Vendo, jsem nahoře. Super, já všechny tebe čekám. Všichni si hezky naskočíme do té koule. A jedem! První pohled osoby. Dobře, tak škoda. První pohled je zajímavý, ale ne. Oddálíme to, aby jsme se viděli, jak se kutálíme a dívám se, že nevypadnu. Sice si myslím, že s mojí váhou by se to rozkutálelo mnohem rychleji. Blbá. A určitě bych vyskočila z té dráhy, takže si myslím, že by to bylo dost nebezpečný. Chápu. Dobrý, ale jsme tu? Jsme tu. Jsme tu. Krásně. Já jsem ležel ještě. Jo, já taky jinak. Ano, máme tady Piráty z Karibiku. Vidíte tady vpravo jejich vlajku? Krása. Ano, poslední dvou se nám celkem dost často objevují. Jdeme tudy. Bacha, až u bomby. No. Bomby. Zrovna ti to zastavilo nějak. Dobrý, ne, pohodám. To se ti zdálo. Dobře. No a máme tady máme... na konci pořádnou horskou dráhu. Se zombíkama. Jo. Se zombíkama a dáme si to první osobě. Já už jsem tam u toho, kde seš ty? Já už na tom. Aha, já tě tady vůbec neměl ani před sebou, jo, nevadí. Nikde. Tak já jsem na tom. O, tam je nějaká lebka obří. Zelený ta pára, cool, oheň dokonce. Trošku nám to zahřálo prťku. Kurně, já chci nějakou horskou dráhu.
Kdy to je? Jako teďka, hned teď? Jako normálně, no. To je v háji tohleto. Tady mám velkýho zombíka. A šup dolů! To nesnáším tohleto, fuj. Vždycky jsem zavírala oči. Ale, no fakt. Jako fakt, mě, jo. Nevím, mě to takový nepříjemný, jakože vidím to pod sebou nic a co když spadnu. Já teda ne, já vždycky mám otevřený oči a celkem si to jako užívám. Mně je takový blbý pocit, já jako mám ráda, když jako pode mnou nic není nebo takhle, ale když mám přímo to tělo jako kolmo na tu zem, tak mi to je takový nepříjemný, že ty jako jenom teďka to rupne. A prostě chápeme se, bylo by to pěkná placka na zemi země. Dobrý, no. Já už jsem teda v té lodi a už já jdu. Už taky. Já tě teda vůbec neviděl taky. Vůbec tady, jako ani před sebou nikde. Já tě tady nemám. Já tě mám prostě, měl, ne, já tě měl bugnutou tam. Jsem za tebou. Ne, nevidím tě, fakt ne. Fakt ne. Nevadí, tak já si tady jdu zatrsat. Zatrsat, jo, chápeme se. Já a doufám, že se vám to líbilo. Vendo je tady, ano, vedle mě krása. My se vidíme další videa, snad taky máte rádi horský dráj, pokud ne, tak mi to napište do komentářů. Mějte se krásně a čus. Čus.